Čau, vítám se do dalšího videa. Dneska Sorry. jsem tady s Tomášem. Čau, Tomáši. Čau. A máme tady toto extrémně svítícího Mercedes. A tady ho má Tomáš, ten už je vytuněný, ten je pěkně hnusný. Ale kam tady to moje? Co A... jsi řekl? Ej, to svítí, jak já nevím, co to úplně bolí do očí. Musím s ním rychle dotuněný, jo. Protože jo, že jsem tady s Matým, čau, Maty, na to jsem zapomněl. Jo, to je normální, čau. Kam? Kde jsi mě prdel? Ahoj, to že jsi řekl, nesou barvu. Prdele! Jedem. Dobře, už se necháme, ale nepřejď mě. Teď vypočím auto, paní, jo? Hezký auto máš, máš mu matky. Kam to je fakt jako hrozný ta barva, ale. Rychle, rychle změnit barvu. Kamo, Tomáši. Ty jsi naboral. Kam to strašně bouše, ten Mercedes. Neříkal jsem to vůbec. Neříkal, no. A to je jako pěkně. Ka, logry by na něm mohly být dobrý. Možná. Wow, dobrý, prostě mezi novou automa. No ne, jeď. Jedu. Dane, pozor. Už jsem měl říct bez krávnutí, no. Já jsem měl říct, akorát to auto trochu jako je. To byl dobrý zvuk. Pojďte tady. Ano. O ne. Pojď, drift. Nečí boom. Hezký, hezký. Jsem úplně ustal. Easy, respect plus. Respect plus je minus. Jedem. Brzdy, tak, nárazník, o, fuj. Kvěk losák to je. A mě už tam chci tenhle ten, zadní nárazník. Počkej. Necháme ten původní... motor. Hej, a dost. Kam už bych si dal to auto do růžové? Ne, to ne. To je barva Tomášů. Ne, já mám rád zelenou, lime green, no počkej. Hej, ta černá taky vypadá dobře. To jsou zajímavý lajvery tady, tohle to. Já mám vybral barvu. A dost. Nebrkej. Jaj. Vždycky jsem nějakou tmavější. Star tuhle tu kam, tahle, kterou jsem hledal. Tak. Je pomoc, je není oranžová. Go. Je tady je. Orange. No, ne, si dáme prostě do černý. Klasická černá. Kámo, nedal jsem auto do černý, že jo? Ne. Dobrý, já jsem... Počkej. Toto. Tak já už mám auto, mám hotové. Už tam to má hotové. A to takhle driftuje. Mně se líbí, jak ten výfok mám jako z boku, to je dobrý. A to je pěkný. Yes. To je ono. Míždím. Bacha, jo, dej ty drifu. Já jsem spanul hnedko vedle nějakého hnusného Mini Coopera. Je, co to? Kam chceš asi trefit? Co, proč? Kámo, co to je za barvu? To je šedá.
Dobrý, a pořád máš ten spoiler, vypadá to jako trochu. A... Kašel ten spoiler je pěkný. Maty, koukej si, že ten spoiler pěkný. Kámo, ten zároveň mě trochu připomíná jako trochu Audina. Jako fakt jako R8. Jo, tak mě třeba vůbec. Drifty. Jenom to zkusit dát low gripy. Ok, tak jenom. Maty! Ok. Tak bez PvP, nahoru. Ježmarja, něco seklo. A on ustal. Něco seklo. Já jsem to viděl. Respekt plus, ježišmarja. Vedle. Nepojedeš tam. Tak jo, no. Pojedu. Jau. A moje nové TikTok video, že má 7 zhlédnutí a 6 lajků. To vůbec není špatný. Nice. Let's go. Kamo, já to se nebudu dávat vlogy, kdyby jo. Dáme si Drag Race, jo, potom na letišti. Mhm. Já jsem se přál batinu, jestli jde teda ty low gripy. To asi těžko, ale... Ale na čtyřkolku by to mohlo jít možná. O ne, to ne, to je blbost. To je blbý nápad. Co? Na čtyřkolku dávat low gripy. Ale jo, to může být dobrý. Vám si jako, že to bude jako... to nemůže být dobrý. No, ježišmarja. Hele, mě se... Co? Jo, nějaký to, jasný, nějaká mikina se mi odemkla. Test track, jdem na test track. Jo. Kamo. Já mám to trochu dát low gripy, kamo. Počkej, fakt? Jo. Na to pojď do dát low gripy. Počkej, tak věc tím jmén a znám hnedka. Ježiš, jak ten Mercedes se přetáčí, kámo, to hrabe hrozně. Jo. Jak ten Mercedes nepřestává hrabat. Kamo, prosím, máš low gripy na motorce, kamo. Počkej, když dáš dvakrát R1, tak to pade jako, že prostě hodně rychle. Počkej, pak do té hrdičku. A mám nějaký speed glitch, ne? S těma loukdypama. No, jde, no. Maty, jak je to s ním speed glitchem? Že jdeš do kar R1 a prostě to hodně prostě rozjede. A leží kulík. Co je? No, ale grupem to není úplně pomalé. Jo, a myslím, že vím, co už přijde další týden, jako další čtvrtek za auto. No. Co víš? Přijde to offroada. No. Fakt? Jo. Myslím, že jo. Čekej, no. Aj, chce na modu Erika. Potom přidají Ruinra, nějakou prostě, buď to Supra MK5, MK3 nebo něco takového by to mělo být. Yes, tak se koupím kama taky. Nebo nějaká maslkára, jedno z toho, nebo nějaký vlastně starý Pontiac. A potom tak přijde to Camaro. Já se těším na to Camaro, jakoby. Jo, já se těším na to Bavaráka. Já se omlouvám žlutou barvu, jo? Žlutou, tak seš, tak já se na modrou, no. Kam ten Honza, ne? Já jsem rád s Honzou, Honzínek. Víš co, já jsem rád. Hej, pojďte na letiště, pojďte na letiště. Okay. Já jsem rád s tím s Honzínkem, ne? A my jsme se bavili, ne, že kam, já jsem mega těšný na to kameru, ne? A já že, jo, já se musím hodit třeba na žlutou barvu, kam? A já že, a on že, ne, to je moje, na to zapomeň. Já jsme si dali o to rakety versus auta, víš co, jako jsme dali minihru o to. A vyhrál jsem to, takže žlutá barva je moje, hoši. Já mám modrou. Alebo červenou. Já mám modrou teda. A nebo červenou, a se modrou mám. Tam no, třeba oranžová, aby ty já mám modrou, já chci, že...
a Modrou na bečet. Jsi jak pomalý. Tak jako já nespěchám, že? Já taky ne, navíc jsem se říká přátel. Počkej, zkrátka, jo, jde. RSP plus, tak. Ceny minus. Yes, drift. Kámo, hezky pomalu jsem, jak si pomalu. Dnes? Lidl minus ceny plus, no. Jak yes? Ones. I se mi dobře. Fakt, fakt. Počkej, hej, kámo, koukejte, jo. Ty vole, hej, to dám. Ne. Mám takový malý problém. Ano. Tak možná decentně seknul. Kurňa. Dobrý, respect plus. Tak jo. No ne, kapota moja a dveře. Já jsem teďka jel prostě nějaký skok a mě to prostě odhodilo. Počkej, ty na to máš toho gripy nebo nemáš? Nemám. Ty jo? Ne. Pojď ty Grace. Počkej, nemáš. To já, to je demokracie. Pojď teda. No tak pojď sem, tady se jezdí od Drag Race. Já už se snažím, tam nějak dojete. Počkej, já tam hodně fléru, jo, foje. Já mám fléru. Dobrý, až dopadne. Počkej, já se aspoň koupím, no tak to je jedno. Já už mám, pojď. Tak co, funguje? Já nevím, já to neskouším, já nevím, jak ten glitch, to, nevím, jak to funguje ten glitch. Já tě potom řeknu, jsem zpátky. Jako, kolik jedu? Nějaký 120, no co. Prostě! Že teda funguje ten glitch? Že pojedeš a dáš 2K R1 a jedeš. Je to tak, Matej? Já nevím. Já jsem to viděl teda na TikToku, že jedeš a 2 R1. A teďka by se tu měl rozjet. Koho ty mě doháníš? Nebo ne? Podle mě ne. Aha, kam jedu? Já jsem si dělal 140. Ale jako mělo by to fungovat, tak ono se to jako nepovede, že jako vždycky. No počkej, co bych udělal tohle? Počkej. Počkej. Ne. Musíš je, a tak jako 2K1. Počkej, já chci něco zkoušet. Jo, a to dal... Lachty video. Počkej, ti uhnu. Yeah, já jsem to myslel, to auto. Nice. Hej! Kámo, já si prdele. Ne, nedělám. Dělám si s tebe respect plus. Dělej, jinak už vypadni ty pneumatiku. Ej, ale prosím, Tomáš mě nezabíjá, já se jinak spawnu mimo letiště. A já jako ne. Jsem tady. To ty jsi tady, no. Jsem se portl. Yes. Jaká nemám schopnosti teleportování, no. Počkej. A tak si žeš... Můžem. Tak můžem. Co tam ležíš, že ne? Jo. Tak jenom no. Takže mě to nejde. Jeden dvakrát. Ale jako hnedka na začátku myslím. Hodně pod tlakem. Ne, nejde to. Ale Olak se říká, že musíš mít Audinu R8 nebo to elektrické auto nějaký. Oši, moc to nejde. Jo. Jo, no. Mate. To ne,
Fáši. V pohodě. Čau. Dané. Ano. Já jedu. Au. Ježiši. Počkej, jak to teda je? 2KR1. A tak uhní. Jeď. Počkej, já ti... Ale já si myslím, že pro dnešní je už dobrý. Ne, nestačí, počkej. Lidi, napište do komentáře, pokud jste si toto auto koupili a jestli se vám líbí nebo ne, protože někomu se nelíbí, jenom mě. Je to hezky, je to hodně banány, jako po pice. A čau. Čau. Pojď sem, vole.